policie bude stíhat. Nehoda ve Studence dokázala, jak blízko je k neštěstí, pokud za volant sedne řidič, který ignoruje předpisy. Teď ruskou ruletu rozehrál další člověk. Rozhodoval o životě nejen svým, ale rozhodoval o životě a zdraví cestujících v pendolínu. Jakoby si myslel, že závody snad nikdy nespadnou. Za půl minuty by dokázal vypnout motor, vystoupit a možná si ji odskočit. On ale vyjede na přejezd, zazmatkuje a začne couvat. Ještě, že ho napadlo, popojede dopředu. Za pár vteřin tudy totiž projel vlak. Zde je traťová rychlost 160 km hodině. Snažil se závody nadzvednout a i když to není legrace, jeho pokus vypadá až komicky. Dlužno dodat, že v tom není sám. Podobně hazardovalo na stejném přejezdu mnoho dalších lidí. Jen za jeden týden takového přestupku se dopustilo dalších 5 řidičů. Je to v klopeném oblouku, kde ten úsek je značně nepřehledný. Žádný řidič, který vyjede na tento přejezd na červenou, se před spravedlností neschová. Monitorovací systém automaticky přestupek uloží do speciální složky. Policie už má jednoduchou práci. Ztráta řidičáku bude pro tohoto hazardéra nejspíš to nejmenší. Takovéto jednání se dá posuzovat i jako trestný čin obecné ohrožení z nedbalosti, kde řidičům hrozí až dvouleté vězení. Všechny řidiče už policie zná a v nejbližších dnech si je bude zvát k výslechu. Petr Brzek, televize Nova Pardubice.